profesor Theremin. Moc mě těší. Ano, naším cílem je uspořádat v Americe sérii koncertů. Jak pro vybranou společnost, tak pro širší veřejnost. Takže o koho jde paní Roužnová? Jmenuje se Lev Sergejevič Theremin. Je vynálezce. Zároveň je to také hudebník. Víte, co to je? Theremin totiž vynalezl hudební nástroj. Nemůžeš začít sériově vyrábět hudební nástroj, který vůbec nikdo nezná. Pro většinu lidí jsme šarlatáni. Cirkus! Jak pak se jmenuje? Theremin. Vypadá to, že profesor Theremin se chystá svůj nástroj ladit. Já vím, paní Růzlova, jak se jmenuje ten nástroj? Theremin, stejně jako Theremin. Ach tak, Theremin rovná se Theremin. Mohlo by to znamenat změnu v celém pojetí hudby. Změnit svět na elektrický proud. Na budoucnost moderní hudby. Na její druhé dějství. Zvláštní ruce, takové uhrančivé. Skoro jako kdyby to byly oči a zároveň ústa. Ty jeho ruce, to je všechno dohromady.